Dobrý den, vážení a milí hosté. Dovolte mi, abych vás přivítala v čtyřhvězdičkovém hotelu Slován, který se nachází v samotném srdci města Jeseníku. Hotel Slován disponuje 34 pokoji typu standard, exkluziv a deluxe. Součástí každého pokoje je samostatné sociální zařízení, minibar, trezor, LCD, televize a Wi-Fi připojení. Pro své klienty nabízíme wellness služby, a to především privátní finskou saunu z africké vrby, privátní výřivou vanu, výřivku dolních končetin a masérské služby. Hotel je vhodný pro lázeňské pobyty, aktivní dovolené, romantické a rekreační víkendy. Vítány jsou rodiny s dětmi i domácí mazlíčci. Součástí hotelu je restaurace, která se zaměřuje na tradiční českou kuchyni v moderním pojetí. Pokrmy se připravují z chlazeného masa, kvalitních a čerstvých potravin a také lokálních surovin. Hotel nabízí dva salonky určené k firemním školením, soukromým akcím a oslavám. Hotel můžete navštívit celoročně, v létě se můžete toulat po krásách jesenického okolí, v zimě můžete navštívit nedaleká lyžařská střediska. Těšíme se na vaši návštěvu.